Svět kolem nás ukrývá víc, než je vidět na první pohled. Nabízí víc než jen krásu. Skrývá děje, které často zůstávají skryté našemu zraku. V každodenních detailech přírody, ve vůni rostlin, zvuku hmyzu i v nepatrném zrnku pylu se odehrává tichý příběh. Od květin a stromů až po nektar, který sbírají včely, začíná cesta. Na jejímž konci je med. Včely jsou jedním z nejdůležitějších tvorů naší planety. Jsou to neuvěřitelně organizovaní a pracovití živočichové. Každá včela má svou přesně danou roli. Některé sbírají nektar a pyl, jiné se starají o potomstvo nebo chrání úl. V čele úlu stojí královna, jejímž úkolem je klást vajíčka. Včely dělnice se starají o sběr nektaru a stavbu pláství. Společně tvoří dokonale fungující společenství, které přispívá k rovnováze celého ekosystému. Bez jejich každodenní práce by z krajiny mizela pestrost, úroda a rovnováha. Proto bychom si včel měli vážit a chránit je. Z práce včel vzniká med. Sladký, čistý, bez přítomnosti nerozpustných částic. Med není jen sladidlo. Kromě vody a sacharidů obsahuje také enzymy, minerály a vitamíny. Pravý med neobsahuje žádné příměsi ani umělé látky. Jeho chuť, barva i vůně odrážejí rostliny, ze kterých včely sbíraly nektar. Každý druh medu je tak jedinečný a nese v sobě stopu krajiny, ročního období i včelí píle. Jeho barva se přirozeně liší podle druhu, od světle žluté až po tmavě hnědou. A krystalizace? Ta není závadou, ale přirozeným procesem, podpisem přírody.